Hele, nějaký gumítky. Ukáž. Ty vole, jak si do toho leze? Prstem. Prstem, vole. To je přesně to, jo. Dneska jsme si připravili srovnání doplňků stravy, konkrétně kreatinu, tak abychom si ukázali, co všechno lze u doplňků stravy řešit z pohledu kvality. Je to samozřejmě složení, forma kreatinu, ale může to být i spoustu dalších věcí, o kterých zákazník mnohdy nepřemýšlí. A to je například typ obalu, velikost odměrky, počet dávek v balení a tak dále. My ve Flow se snažíme mít ty produkty promyšlený na všech úrovních, protože mnohdy při užívání doplňku zákazník ani netuší, co všechno má řešit, a když to výrobce udělá špatně, tak snižuje efekt daného doplňku. Dneska jsme si s kolegou Matějem připravili názorné ukázky toho, co všechno lze dělat špatně. Tak jdem na to. Hele, kreatin je teď docela buzzword. V minulosti spopularizovali hodně sportovci. K čemu se vlastně kreatin hodí? Přesně jak říkáš, kreatin hodně známý u sportovců, protože zvyšuje sportovní výkon, ale sice třeba svaly proslavili ten kreatin, ale ukazuje se, že třeba mozek ho potřebuje stejně tak, je pro mozek stejně tak důležitý jako pro svaly, a je čím dál tím víc studií, že i pro kognitivní funkce, pro lidi staršího věku je ten kreatin opravdu důležitý pro udržení nějaký té vitální funkčnosti mozku. OK. A kreatin se nachází v červeném mase. Je možný to množství třeba sníst jako z potravy? Bohužel ne v tom množství, který ten organismus potřebuje. Samozřejmě organismus si i vytváří kreatin sám a přijímá ho ze stravy, ale je to v malém množství a ta suplementace je určitě benefitní. Kreatin existuje ve více formách, monohydrát, etylester, hydrochlorid a spoustu dalších. Tak ty studie jsou dělané na které té formě? V podstatě všechny ty studie jsou dělané na kreatinu monohydrátu, což je vlastně jedna z těch nejvíc prozkoumaných a v podstatě nejúčinnější, proto se už v dnešní době z 95% používá jenom ten kreatin monohydrát, který se ale ještě pak může lišit v tom, jakým způsobem je vytvářený, jakým způsobem se vyrábí. Protože je obyčejný kreatin monohydrát, ale pak je třeba německá značka Creapure, což je taky kreatin monohydrát, ale je vytvářený trošku jiným způsobem a je o trošku líp střebatelnější a rozpustnější, takže to je taky ten, říká se, zlatý standard kreatinu na trhu. Jo, protože přesně jak říkáš, hodně lidí potom ani neví, že si přečte kreatin monohydrát, myslí si, že to je jedno a to samý, akorát z jednoho prášku vstřebají všechno a z druhého třeba jenom 60%. Takže... Přesně tak, a teď tady vlastně máme i ten rozdíl těch jednotlivých kreatinů, protože něco je právě kreatin monohydrát klasický práškový, něco je Creapure. Můžeme si ukázat, jaký v tom je rozdíl. Pojďme si to ukázat. Tak rozdíl v kreatinech může být, že klasický monohydrát je víc takový pudrovitý a Creapure je o trošku víc takový krystalický. Chovají se ty prášky trošku jinak, mají rozdílnou strukturu a i ta dávka v tom prášku je jiná. Tak jo, další věc, která jde u doplňků stravy řešit, je typ obalu. My nad každým produktem přemýšlíme tak, aby byl vždycky na měsíc, to znamená v tomhle případě 30 dávek, což má za efekt to, že ten produkt tím může každý měsíc přijít a je to vždycky čerstvý. Když výrobce zvolí například 150 dávek, tak ten produkt může postupem času degradovat. Zároveň to je ale pro toho výrobce určitá výhoda v tom, že na tom má samozřejmě větší marži, protože má nižší jednotkovou cenu. No a pak tady máme dojpeky. Ty dojpeky mě osobně taky velmi štvou v tom, že vždycky, když tam se snažím nabrat nějaký prášek, tak mám prsty, od toho ty prsty. A mě třeba vadí i ten zip, který se často trhá, pak to nejde zavírat a pak to přesně taky degraduje. Ale jistým způsobem jako dává smysl to mít v dojpeku, protože je to levnější, ne? Přesně tak, je to levnější. My to třeba u některých produktů taky děláme, protože jinak by byly neprodejný, ale obecně se snažíme nad těma produktama přemýšlet tak, aby to bylo co nejvíc zákaznicky přívětivý. To znamená, aby to ten zákazník byl schopen dlouhodobě užívat a měl z toho v uvozovkách i tu radost. Hodně důležitý u práškových doplňků stravy je i velikost odměrky. Spousta výrobců totiž šetří na tom, že nakupují pro všechny svoje produkty jednu velikost odměrky a samozřejmě každý produkt má ale jinou hustotu, má jiný dávkování, takže potřebuje tu velikost odměrky přizpůsobit.
To nejdůležitější potom je, že když nabereš tu jednu odměrku, většina lidí předpokládá totiž, že to je jedna plná odměrka, tak do sebe můžeš dostat špatnou dávku a celý efekt produktu jde pryč. Pojďme si to zkusit, se na to podívat, protože na první dobrou vidím, že ty odměrky se liší, přitom je to jeden na ten samý produkt. Pojďme si to zvážit. OK, důležitý je říct, že kreatin ze studií vyplývá, že ideální dávkování je 5 gramů denně, pokud se nepletu. Ano. I to je věc, kde se všechny tady ty naše white label ukázky lišej, jelikož někdo má dávkování 1 gram, někdo má dávkování 3 gramy, někdo má dávkování 5 gramů. Což znamená samozřejmě, běžný zákazník absolutně neví, co je to správné dávkování. Prostě koupíš si produkt, předpokládáš, že to, co si přečteš na etiketě, tak to je ta efektivní dávka. Ale každý to má jinak. A zároveň, teda, když si tady zvážíme dávku, naberu, každý tu odměrku samozřejmě nabírá jinak. Tady vidíme 5,6 gramů. Tahle dávka vypadá docela dobře. Ale mám zrovna dojem, že tohle není kreatin monohydrát, není to Creapure, je to obyčejný kreatin monohydrát, který má trošku jinou strukturu a tam ta vstřebatelnost nebo rozpustnost a vstřebatelnost je trošku horší než u Creapure. Jo. Může se ale přihodit i to, že když nabereš třeba ten monohydrát, který nabírá vlhkost, jak jsme si říkali, tak místo 5 gramů nabereš třeba 7,5. No ale tak druhý extrém může být to, že zvolíš odměrku, která je malá. A to je věc, kdy ten efekt jde úplně dolů. Tady si můžeme ukázat, že následně místo 5 gramů třeba zvolená odměrka má 3 gramy. Což při tom dlouhodobém užívání má ohromný vliv. Sice se říká, že ta efektivní dávka je 3 až 5 gramů, ale ty novější studie všechny ukazují, že těch 5 gramů je to minimum, co je potřeba. Schválně tady otestujeme nás, jak jsme na tom. Teď bude dobrý, když to nevyjde. My máme 5,8 gramů. Ideál. U těch odměrek je taky důležitý říct, že každý tu odměrku nabere po každý trošku jinak. I stejný člověk každý den to nabere po každý jinak, takže to dávkování tou odměrkou nemůže být úplně přesný, ale jde o ten princip toho, že se musí ten výrobce zamyslet nad tím, jakou tam zvolit vhodně odměrku, aby to pro toho zákazníka bylo co nejudržitelnější a zároveň ideálně dávat to dávkování na celý odměrky. Ty jsi to správně říkal, že 1/8 odměrky to je výsměch. Tady máme ještě gumítky, co je s nima dobře nebo špatně? Přestože to je taky kreatinový produkt, tak bohužel z těch srovnávacích studií se ukazuje, že většina těch bonbonů, které jsou dělané v suplementech, tak neobsahují to množství aktivních látek, které by měly mít. A zároveň teda tady v jednom gumítku je deklarován 1 gram, což znamená, že ty bys teoreticky měl sníst 5 těch gumítků denně, což potom z toho balení dělá zásobu asi tak na 2 týdny a je to docela i drahý. A budeš z toho mít cukrovku. U doplňku stravy se dá řešit v rámci kvality spousta věcí. My jsme si ukázali dneska použitou formu, dávkování, velikost odměrky, typ obalu a my se snažíme ve Flow dělat ty produkty tak, aby byly co nejkvalitnější na všech frontách. Zákazníci nemuseli nad tímhle přemýšlet a mohli se spolehnout na to, že to, co užívají, je správně.